7 umělkyň a 6 umělců poskytlo své fotografie na výstavu, která se právě v těchto dnech koná v Jindřišské věži. Všechny krásy Prahy, což je i název výstavy, zde můžete obdivovat již po čtvrté. Ty fotografie se vybíraly vlastně takovým specifickým způsobem, protože se dá říct, že ta výstava vznikla na sociální síti, protože je velký facebookový profil, který se jmenuje Prahu, kam jsou lidé zvyklí posílat stovky, možná tisíce fotografií a z nich potom já vlastně dělám výběr těch nejlepších fotografů, který poprosím, aby nanominovali svoje fotky a z nich potom sestavím tuhletu expozici. Facebooková stránka má už téměř 100 tisíc fanoušků. Ve věžní galerii je k vidění 32 černobílých i barevných snímků. Tentokrát jsou mezi autory zastoupeny především ženy. Takový Karel Dobeš však své fotografie vystavuje v Jindřišské věži každý rok. Praha je vlastně objekt, který miluju fotografovat, protože Praha je krásná, Praha má strašně moc tajemství a v Praze najdete vždycky nějaký motiv, kde jste už tisíckrát byla a najednou uvidíte zase něco nového. Když si ty fotky prohlídnete, tak možná, že na řadě z nich uvidíte místa, která jsou ortodoxně známá, ale když se podíváte pozorně, tak zjistíte, že ty pohledy jsou po každý jiný. Všechny fotografie budou na konci výstavy vydraženy a výtěžek pak poputuje na charitu. Již čtvrtým rokem se fotografie vydraží a potom přes spolek Hvězdy dětem se to pošle do Orlíčku, což je dětský domov. Fotografie čtvrtého ročníku výstavy Všechny krásy Prahy jsou k vidění denně od 10 do 19 hodin, a to až do 26. května.